Takže já vás vítám v dalším videu a dneska tady máme aktualizace. Máme středu a konečně nám přidali očekávaný koníky, což jsou nový magicové. Nesomlám si v pozadí, bude si ještě bouřka nebo tak, ale... A právě mi sem přichází asi pěkně sprchne, takže uvidíme a snad mi nespadne net, i když se většinou vystává. Takže, k těm aktualizacím. Máme tady ty magicy, které se jmenují Krampus a Telina. Omlouvám se, si to říkám špatně, ale ty jména jsou taky jako zvláštní. Jsou pěkný, ale zvláštní. A jsou to magicové, který mají být jako mořský koníci, nebo něco takového prostě, jakože mají mít prostě tenhle ten motiv, jo, prostě koníka mořskýho. Nejdřív v začátku se myslel, že to bude něco jako kelpie, ale kelpie by měla být jakoby, tam říct, prostě vošklivější, tmavší, ne tak třpitivá a krásná prostě. A osobně, I don't know, jako... Okolo toho bylo taky velký halo, jo. Jakmile to přidali na Instagram, tak všichni nechápali a divili se tomu, že co to je, nevybila jsem se Facebook, za to se mluvám. Tak, dobrý, jsem zpět. Takže okolo toho vznikla docela velká konverzace a jsou lidi, kteří na to koukají, že prostě proč a nelíbí se jim to a pak jsou lidi, kteří jsou jako z toho nadšení. Já mám ještě jednu záložku, opravdu. Dobrý, už bych to měla mít čo proti Facebook, takže zpátky k tématu. Buď se to lidem fakt jako hodně líbí, anebo jsou prostě z toho důvodu jakože proč. A upřímně já se jim nedivím. Já si myslím, že nevypadají špatně. Jo, zpracovaný nápad jako pěkný. Ale na druhou stranu si říkám jako... Je to něco, co patří do Seska, jako potřebovali jsme to. Nemyslím si, že je to jako špatný, ale je to moc takový, já nevím, mně se strašně líbí v té verzi, který vypadá jakoby ve městě, tak to se mi strašně moc líbí, je to strašně hezky propracovaný a vystínovaný a to se mi jako hodně moc líbí, ale jako v této verzi je to prostě z nějakého důvodu úplně připomíná Barbie filmy, já nevím, jestli jste to sledovali, já když jsem byla malá, tak jsem jako na Barbie filmy strašně ujížděla a prostě takovýhle ty barvičky, ty tam jako do toho to bylo udělaný a všude jste to prostě viděli tady ty a je to strašně evokuje jako tu Barbie, ale prostě já nevím, co si upřímně o tom mám myslet. Asi tady umřu. Ta pořka se blíží. Takže já nevím, co si o tom mám myslet a nevím, jestli si chci nějaký koupit, ale za to tohle, jo? Tohle je skvělý, tohle je úplně, že wow, to je strašně krásný, tohle je moc růžový na mě, ale tohle se mi líbí a chci to jenom z principu, protože to prostě vypadá úplně dokonale. Stojí to 4 kila, ale jako, já nevím, mně se to líbí a je to strašně roztomiloučký teda upřímně. To fakt cute. A zase se ty 400 Starcoins jako hodně, fakt to potřebuju. Jo, potřebuju to, je to skvělý. Je to úžasný. Let's go, tak máme to. Já tady nemám asi, ale ježíš, já tady nemám kapsičku. No, ale ani v inventáři. No tak. Ne! My se na to tady nemůžeme podívat. Dobrý, tak já pak budu muset ještě zaběhnout do stáje a kouknem na to. Nicméně, já mám teď dilema, jestli jako chci si jednoho z nich koupit, protože prostě... já si teď, jo, tady vidíte? Tady slečna ho vedle má. A to se mi jako strašně líbí. Je to prostě, já nevím, který z nich to je, kouknem na to. Water Queen, pěkný jméno, to se mi líbí. To je ta Telina a Telina je tadleta. Upřímně, ta Telina se mi v této verzi moc nepáčí. Ale tahle je zase moc pitivá a zářivá a jdu si zavřít okno. Tak už nás snad nebude nic rušit, tak ten díl je velmi zajímavý. Já se fakt přemýšlím, jestli do toho jít nebo ne. A já nevím, já prostě nevím. Já nevím si počkat na koně, který budou podobný tomuhle základovýmu. Než si radši kupovat jako magicka, který se mi nějakým způsobem nelíbí, ale zajímalo by mě, jestli s těma koňma můžete do té vody, ale myslím si, že ne. Že ne, kdyby to bylo by to fajn, kdyby jako třeba mohli jste s nima přeběhnout takhle po vodě na druhou stranu. Když jsou to teda mořský koníci, tak aby jako aspoň tohle to teda šlo. Ale jinak za mě prostě to strašně vyčuje z té hry a nemyslím si, že je to něco, co jsme tady jako úplně v této hře potřebovali a nevím, jestli to se úplně zapadá. A přiznám se, že v tuhle chvíli já si toho koníka asi kupovat nebudu, protože
nevím, nelíbí se mi to a lidi to úplně bojí styl, je to moc takový holčičkový, taký, jako neříkám, že je to špatně, ale kdo mě zná moc dobře, tak já nemusím moc jako takový růžovoučký barvičky a jo, já to prostě dám ráda, na růžovou barvu a takový jako jemný a to, já jsem prostě, mám radši tmavší barvy a ne takhle, ale koukněte na to, tohle je prostě úplně skvělý, jako, já si nemůžu pomoct. A ještě má fialový oko. Ježiš, to je krásný. Fakt tohleto, kdyby vydali jenom tohle koně, tak udělali úplně nejlíp, jako za mě. Se na to podívejte, to je strašně krásný. Ty detaily, a nejsou to obyčejný flíčky, prostě jsou to... to se mi líbí, fakt se mi líbí. Ale prostě ta magická verze toho... A už jsem si kolikrát kupovala koně, jako kvůli tady té verzi a té magické, jako se mi nelíbila. A dopadlo to tak, že... jsem to pak ani toho koně nevytrénovala, protože prostě víc jste v té magické verzi mě připadá, takže proto. A já tady hodím na sebe bike nějaký. Třeba tenhle, to je úplně jedno. A podíváme se aspoň na tohle zvířátko. Ježíši, toto. Dobře, tohle je taky taková blbost, kterou jsme asi jako úplně nepotřebovali. Ale, koukám, že se bagnu. Ne, on je takový, ježíš. Zase je to něco jiného, je to takový jako hravý, roztomilý. A plus se to jako spojuje s tou Pandorií, tak je to... Ok, tohle se mi páčí. Asi je to po chvíli zase začneš cvát, jo, ale... tohle je krásný, je to takový hravý, je to good. Dobře, a ještě co udělali v aktualizacích, takže generace starší... změnili ceny těch koní, takže třeba Andalové jsou teď za 320 star coins, jako starý, ne nový. A já vám to tady napíšu na obrazovku, já vám tady ukážu seznam těch koníků, který jak teď stojí, jaký jsou generace a tak dále. A můžete se na to kouknout a na trzích si je můžete koupit za lepší cenu, což mě dovádí k tomu, že bychom mohli udělat video, kdybych nakoupila starší koníky, protože já jsem celkově jako fanoušek starších koníků, tak uvidíme a teď, když je to menší cena, tak by to možná bylo lepší a možná by mi to udělalo větší radost, než kdybych dala penízky teď za toho nového Magica, který je takovej, že nech. Každopádně u tohohle mě opravdu zajímá váš názor, co si o těchto koníčích myslíte. Za mě to shrnu ještě jednou, nemyslím si, že je to vošklivý kůň, nebo že je to jako to špatný, ale myslím si, že to úplně nepasuje do téhle hry a nevím, jestli jsme tohle jako úplně potřebovali. Takže tohle je za mě můj názor, neříkám, že jsou špatný, jenom prostě mě to dost jako vybočuje. A tak, takže moc ráda si vyslechnu vaše názory v tomhletom, protože by mě to dost zajímalo, jaký reakce na tohle máte vy. Určitě si to budu pročítat, takže nemusíte se bát psát krátký, teda dlouhý komentáře, blbnu. Ráda si pročtu i dlouhý komentáře. A já se tady s vámi rozloučím a zatím čus!